Máro, tobě teďka skončila nějaká soutěž, vej? Skončila mi soutěž o vstupenku, roční vstupenku do Zoo Praha. 48 vstupů, ideální pro rodiny s dětma. O čem ta soutěž byla? Vlastně jakýkoliv, buď můj fanoušek, nebo člověk, který na mě narazil na internetu, pokud sdílel příspěvek a zároveň se stal fanouškem mojí stránky, případně už fanouškem byl, tak se automaticky zúčastnil té hry o tuhle cenu. Ale a možná asi řekni, nevím, někdo je tam bude asi novej, stojí těhle těch, co splněli ty obě dvě podmínky, o čem ty stránky vlastně jsou? Jsou to stránky nebo příspěvky ze světa realit, to znamená, jednak tam můžete vidět nemovitosti, které třeba mám aktuálně v nabídce, nebo i kolegové. Můžete se tam dozvědět nějaké novinky o tom, jak se třeba vyvíjí hypotéky, daň z nabytí a tak dále. No a při té příležitosti bych možná upozornil i na to, že jak se umím odvděčit v podstatě formou můžete vidět Hrocha, tak se v podstatě umím odvděčit, i pokud by třeba někdo z vašich známých prodával nemovitost nebo pronajímal. Pokud mě doporučíte na základě toho, co uvidíte třeba na mých stránkách, jak pracuju, vyplácím potom doporučitelskou odměnu 25 tisíc podle typu nemovitosti. Jo, takže pěkný přivýdělek před létem třeba na dovolenou. Před létem na dovolenou, nebo potom na Vánoce, že jo? Přesně tak. Zase bude schon, tak přesně se tak. Nějaká kačka hodí, no. Dobrý, tak jo, tak asi se do toho pustíme. Tady jsou teda všichni, co splnili ty dvě podmínky. Přesně tak. To byly, že bylo to určitě sdílení. Ano, sdílení plus vlastně like mojí stránce. Jo, like, jo, přesně. Tak, jestli to s dovolením zamícháš teda. To zamíchám. Kolik jich tam je vlastně ty fotky teďka? V podstatě, jak jsem říkal, v té soutěži se zúčastnilo přes 800 lidí. A tohle není, ne? To je podle mě jako... Někteří nesplnili úplně tu podmínku, to znamená, někteří jenom sdíleli a třeba nedali like mojí stránce. Chceš si to přečíst, nebo přečíst? Ano, můžu to přečíst. Můžeš to přečíst. Tak. Vítězkou je Marťa Jeřábková Podzemská. Tam se to zaostří, teda. Tak, ještě kdybys teda zkontroloval. Marťa, já jsem to viděl, takže ano. Jeřábková Podzemská. Tak jo, tak výherkyni gratulujeme. Gratulujeme, doufám, že přijde nějaká fotka taky ze zoo s rodinkou. Přesně tak. Ty příběhy, které ti chodily, to byly docela zajímavý, že jo? Ano, ano. Spousta děti, asi většina pro děti, nebo myslím, že někdo tam měl pro přítele. Asi ho chtěl dát dárek na rozeninu, nebo do plece ho tam chtěl rovnou nechat, že ho uvázat u toho, uvázat u plotu a odejít. Takže gratulujeme a... Přijde se na fotku. Přesně tak. Nebo na video. Mějte se.